Ahoj, děti, jsme na straně 52 a pokračujeme již ve třetím cvičení. Opět říkáte, že tohle zvládnete. A já vám věřím, takže prosím, přerušte video, vypočítejte, nebojte, řešení si porovnáme. Děkuji. Proč bylo tohle cvičení pro vás lehké? Ano, protože jste si nejdříve přečetli zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni očítané kuličky a příklady vypočítej. To byl základ. A další. Umíte se podívat na příklad. Vy tady vidíte příklad, který vám pomůže. 6 minus 4 rovná se 2. No a co máme tady? 76 minus 4. Takže 76 a minus 4 rovná se 72. Výborně. A tady zase pomocný příklad stejný, jenom se to odehrává v jiné desíce. 86 minus 4. Rovná se, co tam máte napsáno, 82, dobře. No a poslední, 96 minus 4, ano, slyším 92. Že je to správně, to víte už taky, tady jsme se přesvědčili zelenými rámečky. No takže pojďme ve čtvrtém cvičení si to všechno perfektně procvičíte.